Ahoj kamarádi, zdraví vás Myšák. Dneska jsem si pro vás připravil kratoučký video o hamačce, konkrétně jedný, protože jsem to slíbil v komentářích, že na tu konkrétní hamaku video udělám, tak půjdeme na to. Víceméně tady na dece mám teda věci na spaní, kromě spacáku, ten jsem sebou dneska nebral. Zapomněl jsem se vzít i plachtu, kterou jsem vám chtěl ukázat, ale myslím si, že si postačíme s tou hamakou. To hamaka Amazonas Ultralight. Tady jsem si k ní koupil vlastně odsetku sešívanou, popruh a vlastně provaz na prusíky 6 mm silný, mám to odzkoušený, krásně mě to udrží. Unese, je to z toho důvodu, že tím vlastně provazem vymezuju, když je někde mezi stromama velká mezera a nechce se mi dávat provaz kolem stromů, abych je trošku šetřil, protože přece jenom v tom leží pomalu 100 kg, takže jsem se rozhodl, že budu používat tady ty popruhy, které jsou o něco šetrnější. Tady ty dvě karáble lehký a potom vlastně, protože tady ta hamaka má kapsu na karimatku, tak tady mám karimám. Já teda jsem tam používal od Pingvina i nafukovačku, dá se do toho narvat, ale nemám s tím moc dobrou zkušenost, protože ta nafukovačka tam vytvoří takovou rovinu a nejste obalený těma stranama, takže pak vlastně spíte na té moskytiéře víceméně nalepený, když k jedné straně, takže je lepší. Si myslím teda já dávat tam normálně tady tu pěnovku. Já si teďka teda vemu ty popruhy s karabinama. Připevním si je sem. Dávám to tak do úrovně ramen, tak musím sem krábli hned po pruhu. Tady už to mám vyzkoušený, protože jsem tady vlastně na zkoušku v těch hamakách spál, že mezi tady ty dva stromy se mi ta moje hamaka akorát vejde bez toho, abych napínal teda ten prusíkovací provázek. Takže tady mám je na zdrh. Na zdrh se tady přidělá, možná to dáme vejš, aby jsme to měli stejně vysoko zhruba, protože to je docela důležitý, když člověk chce spát v hamace, aby to bylo vysoko stejně na obou stranách, protože pak v té hamaci jezdíte akorát. Tak, tady si celkem taky karábly. A teď přicházíme teda k samotné hamace. Je zabalená ve vlastní odkládací kapce. Klouže to, ten materiál pěkně. Hamaku dáme. Tak. Asi to hezky takhle vyndám ty obě oka. Na jedné straně cvakneme. A na druhé straně cvakneme. Jo. Je dobrý, že vlastně teďka my si můžeme těma okama tu hamaku dopnout. Ta měla by být teda hodně dopnutá na tu naši demonstraci. Na tu naši demonstraci to dneska stačí, takže ji víc napínat nebudu. Víceméně teďka už by se dala použít, když vlastně nechcete používat moskytiéru, která se potom naším provázkem vlastně nadzvedne na tu hamaku, tak si ji stačí otočit a můžete si vlastně do ní lehnout, takže udělám takový zátěžový testík. Můžete si do ní lehnout, tak drží, vlastně bez té moskytiéry, jo. Nevýhoda, co je tady trošku v
tom sezení takhle přes ní, tak vás tady začne bolet, protože to dost tlačí teda do nohou. Takže to asi ale tlačí všechny hamaky, nevím, nemám zkušenost, asi jo. Tady potom se nachází ta kapsa, do které my dáme teďka tu karimatku. Takže jdeme na to. Tady se pak nachází taková protikapsa a tam dáme ten zbytek vlastně té karimatky. Takže se nám nikam nepohybuje, neklouže. Krásně nás tam drží. Už máme v hamace teda danou karimatku ze spoda a teďka vlastně si šáhneme do té kapsičky. Kde je provázek. V tom balení ještě byly nalepený tady ty krátké provázky, takovýhle. Ty tam jsou proto, když prší vlastně a stéká voda, tak ona by, kdyby tam ten provázek nebyl, tak poteče furt a bude vám kapat vlastně z toho na tu síťovinu, protože tady to přijde omotat vlastně kolem toho stromu. Takže ta voda vlastně narazí na tady ten provázek a začne stékat po něm, takže vám vlastně do té hamaky nepoteče. Já už jsem si to takhle tady nainstaloval dopředu. Tady je vlastně jisticí korálek, který vlastně si potom, kterým si to došpunujete, a háček. Jo, takže jdeme to natáhnout. Tak. Na té hamace jsou taková oka, kde vlastně se ten provázek protáhne. Celý se to našponuje. Já to teda tady přišponím trošku víc. Tak, jsme to dali až. Tak, ještě to přišponujeme na tady té druhé straně. Jo, takže takhle vlastně vypadá komplet, celá ta hamaka natažená. Já jsem zapomněl sebou vzít dneska tu plachtu, takže víceméně na tady ten provázek se dá ještě další. Natáhne se plachta normálně na 4 kolíky. Já mám plachtu 4x3 metry, co znamená, že já vlastně natáhnu od stromu ke stromu na dílku 4 metry a 1,5 metru mám na každou stranu, což je úplně vyhovující, protože mi to zakryje hamaku. Beru vlastně i tu deku, na který mám teďka ty věci, tu si dám vlastně pod tu plachtu, takže víceméně hamaku zbalím, hodím ji přes provázek, třeba ten jeden konec, můžu si pod tím v klidu na zemi uvařit, když by pršelo pod plachtou, protože ta plachta vlastně víceméně udělá hodně velký přístřešek, no a pak si vlastně tu hamaku natáhnu zpátky a mám luxusní spaní. Musím říct, že v té hamace se mi spí velice dobře, já jsem to tak jako odsuzoval, že to bude nic moc. Měl jsem teda půjčenou od kamaráda hamaku, která neměla vlastně to termo dno na tu karimatku. Spal jsem v ní poprvé tady taky a musím říct, že bylo to znát. Bylo to znát, i když to bylo víceméně v létě, bylo teplo, ale když něco fouknul, nějaký větřík, tak přece jenom to bylo znát. Protože tam jde o to, že vy ten spacák, vlastně tam vás v tom spacáku vás hřeje, že ten vzduch vlastně v tom vlákně, protože já mám s dutným vláknem a tomu víceméně ten vzduch zahříváte vy svým tělem, ale když to máte splácný a ležíte na tom spacáku, tam žádný vzduch není, takže vás vlastně nic ze spoda neizoluje, tak je dobrý tam mít tu karimatku. A když jsem to pak tady zkoušel, koupil jsem si vlastně
protože v tom tý hamlce se mi spalo dobře, chtěl jsem zkusit, jestli z toho nespadnu, nespadl jsem, takže jsem si pak pořídil tuhle stůl a nedal bych ani dopustit. Je to super, kdekoliv, kde jsou stromy, což tady u nás v Čechách jsou všude, natáhnete, během 10 minut, 15 minut člověk spí úplně v pohodě. Jo? No a teďka jediný, tady to má takhle zipy, nevýhodu, kterou bych tady ty hamace řekl, tak je ta, že vles do té hamaky to má z jedné strany. Má to z té jedné strany, kde je ta kapsička, jo, a ještě jsem tam zapomněl dát, vidíte, kolíč, tady jsou takové tyčky, ještě aby vlastně jste to neměli takhle spláclí, že to tam ještě dáme, tak, takže to má vypadat. Že nevýhoda je, že to zapínání je teda z jedné strany. Další nevýhodou, kterou tady vidím, je, když to chcete mít zvednutý, abyste mohli koukat ven, že tady není žádný provázek, nebo není to tady jako chytit. Já jsem to teda vyřešil, že jsem si do toho pytlíčku s těma tyčkama, které vlastně přijdou sem nahoru na tu moskytiéru ještě, aby byla vypnutá. Vlastně byste to měli nad obličem vypnutý. Tak jsem si prostě vzal normální, obyčejný prádelní kolíček, se kterým to vždycky tady přicvaknu. Cvaknu to takhle k tomu, aby mi to prostě drželo. A je to. Jo, máme super sezení, mám to otevřený. Nevýhoda potom je, tady v té síťovině jsou na každé straně takhle z boku kapsičky, že vlastně když tu moskytéru máte málo vypnutou, tak vám tam z toho padají věci, vypadne z toho i telefon, prostě je to na to těžký, ta kapsička je fakt na něco vlehkého, dát si tam hodinky nebo něco takového. Co se týče potom spaní, je dobrý mít na té dece, mám prostě položený baťoch, na baťohu potom láhev s pitím, abych večer nemusel nikde chodit pro pití, protože tady víceméně, co si sem dáte, tak máte pod zadkem, protože ten máte vlastně nejníž a všechno ty věci vám kloužou, takže v té hamace nějaký předměty mít, že nám to může překážet. Nebo může to překážet, tak to už je na každém z vás, no. Takže jinak pohoda, dobře se v tom leží. Takže jak jste viděli, tohle taky trošku zamaky, takže jsem tady pěkně natažený, je to super. A jenom mě ještě napadlo, že je dobrý si dát na ty jezdce zipů, když ho máte u nohou, tak třeba nějaký provázek delší, já to teda nemám, ale na pár hamakách jsem to viděl, abyste si nemuseli nějak zbytečně natahovat moc, tak si tam dávají provázky lidi, aby si to zatáhli a je to. A další věc ještě, co je dobrý, tak je znát ta moskytiéra, když ji máte pak zapnutou, že přece jenom trošku se to zadechá, jo. Ale dopisoval jsem si s jedním youtuberem, který měl problém s tím, že má tu samou hamaku a nějak se mu potí. Já jsem tady ten problém tohle s tou konkrétní hamakou neměl, že bych jí měl někde nějak mokrou, nebo kdyby se mi někde něco potilo, vůbec ne.